Ahoj, jdeme si udělat backtesting. Máme tady 23. června, takže si to najdeme 23. června. Nic, až teda čtvrtek máme novinky. Takže jdeme na to. Máme tady denní graf. Necháme si tady asi nejspíš všechno to, co tady mám. Máme tady daily open, daily target máme teď bearish. Ale asi se odrážíme z nějaký zóny, no. Koukám tady, co se tady stalo. Teď trefujeme tuhle zónu. Vybíráme Asii, tady jsme trefili i tuhletu spodní, sice tak jakoby těch nějak přesně, ale já to tady budu asi nejspíš i brát rovnou. Bude tady nejspíš změna na 5minutovce, no ještě ne, ale minutovka tady určitě bude dobrá, no nějaká tady je. Já bych to tady zkusil rovnou do longu. Sice máme daily target, ale za mě tady máme docela pěkný výběr liquidity. Myslím si, že na Asia High bychom dojít mohli. Vstup bych dal tady. Uvidíme. Jsme v tom. Hmm. Mm. Počkej, ještě se podíváme tady, jestli bude hodinovka. Já to dám jenom takhle ještě na tu hodinovku, jo, protože tady možná by se mohlo stát, že dojdeme až tam. Jako, není to zase takový rozdíl, takže uvidíme. Myslím, že to má potenciál. Nevím, tady máme ve tři čtvrtě nějaký novinky, ale jsme tam. Jo, tady jsem jakoby, radši jsem to tady dal, ten take profit na tu zónu, na tu hodinovou, protože no, občas se stane, že prostě ty zóny reagují, takže jsem to nechtěl riskovat a i tak jsem tady měl dobrý take profit. Jsem rád, že jsme začali hned celkem hezkým profitem. Tady, jako jak říkám, tady jsme tu zónu tak jako o trošičku netrefili, ale měli jsme tady nejspíš, to byla asi hodinovka. Ne, 4hodinovka, OK. 4hodinovku, hodinovku, měli jsme tady 15, kterou jsme o trošičku netrefili, ale tak máme 4hodinovku a hodinovku, což mi teda stačí. Měli jsme výběr tady liquidity, ale když se podíváme, tak tady máme nějaký, jakoby, řekl bych, že takový spíš už jako se to začíná dávat do uptrendu. Tady jsme změnili strukturu, tady jsme zase změnili strukturu, jo, to znamená, že tady bylo strong low, takže největší pravděpodobnost, že se otočíme. Jo, prostě Asia setup, dávalo mi smysl to risknout, i když tady byl daily target, tak mi to dávalo smysl, takže jdeme dál. A vím, že jsem to nakonec mohl i nechat, ale nechtělo se mi nějak. Trefujeme teď tuhle zónu. No a zase 15 minutovka, čas otočení trhu. Akorát nevím, co to tady jakoby, jsem správně? Jo, protože on to je jun a ne jul. Takže nejsem, takže já jsem takhle. Jsem byl špatně. No a můžeme si všimnout, že hned tady jsou ve 3/4 na 4 novinky, OK. Takže tady nic brát nebudu, ale myslím si, že by to mohlo jít nahoru třeba do této zóny. Jo. No tak to jsem eventuálně možná mohl vzít i před těma novinkama, ale nevadí. Tady už nic brát asi nebudu, jdeme dál. Máme tady teda, podíváme se na novinky, protože si se nepamatuju, úterý ve 4, ne, počkej, jo. Ve 4, tady nějaký. Tak, máme tady další gap. To vypadá. Uvidíme zase na menším timeframeu, takhle na tom denním to vypadá, že jo. Myslím, že bychom ho mohli jít zaplnit, akorát přemýšlím. Kde máme docela dobrou zónu. Uvidíme, zase to máme výběr Asie, tak uvidíme, jestli bych to tady vzal
Proto by to byl vlastně stejný, aspoň budu chtít vidět tu minutovku. Tak a teď ideálně dolů a teď je ta minutovka. To se nestala zatím. To bude až teď. A trefili jsme tu zónu pod tím, vybrali jsme likviditu, ale tady ta 15, no podíváme se ještě na větší timeframe. Sakra, si můžu smazat, to mě tady nezajímá. Akorát tu zónu jsem ztratil, takže si ji ukážeme znova. Tady jdeme na hodinovku. Hodinovka sedí s tou 15. No já si myslím, že jsme možná mohli jít ještě níž trošku. Takže jako 4 hodinovku tady máme, ale vím, že je to celkem už dost rozjetý. Já myslím, že nakonec hodu půjdeme, ale teď jde jenom o to. Hm. No, jako by eventuálně by šel možná i tady ten vstup, ale já se bojím, že půjdeme ještě jednou níž trošku, no. Ale asi to tady i vezmu. Budu měřit tady na balanční level. A uvidíme. Jsme v tom. A tady budou, já jsem zase zapomněl, novinky tady máme ve 4, tady nějaký jenom, jo, to je euro, to nic, takže ve 4. Uvidíme. OK. No, stalo se ještě tak nějak to, co jsem předpokládal, ale my tady už jsme měli i změnu na 5minutovém timeframeu, když se podíváme, jo, tady změna na té 15 už to vypadalo, že jsme krásně vybrali likviditu, že jsme se hned stáhli, návrat, jo, a tady push nahoru, výběr Asia Low, pravděpodobnost Asia High, daily target taky nad náma, byl tady ten gap, který já očekávám, že ten gap budeme zaplnit, ale jako kdo to poslouchá, co říkám, tak jsem říkal, že jakoby bych i očekával, že půjdeme do této zóny, ale jakmile jsme měli takovouhle prudkou reakci nahoru, tak už jsem si říkal, že možná klidně by to mohlo jít nahoru, tak jsem to risknul. A tady počkáme do těch novinek. A máme po novinkách. Novinky vyšly tady, jo, to bylo nějaký ten, jak se tomu říká, proslov. Nevím. Počkej, tady ty nějaký oranžový vyšly z modře, no teda, oranžové. Přemýšlím, když si podíváme tady, máme výběr likvidity na 4 hodinovce, na hodinovce taky, neproražení té zóny. Za mě tohle je dost dobrá zóna. Já bych to tady eventuálně asi zkusil ještě jednou. Ten long, protože za mě máme i teď čas otočení trhu. Nebude to teda nic dlouhého teď už. Protože máme tu ztrátu, takže spíš tak jakoby na tu likviditu. 1:2. Jsme v tom. Hmm. A jsme out. Jo, za mě jednoduchý trade. Jako moje plány byly prostě až sem, ale zase nepotřebuji tady mít 1:6. A za druhý jsme měli celkem jakoby už jako downtrend, takže jsem nechtěl úplně jako tady riskovat zase nějaký dlouhý trade, jo, mohl jsem eventuálně možná měřit i sem na tuhle likviditu, nebo aspoň do této zóny, ale máme zamazanou ztrátu, máme ještě procento do plusu, takže za mě spokojenost a jdeme na další den. Jo, a vidíme, že sem jsme se tak nějak dostali, sem eventuálně taky na tu likviditu, sem tady ještě ne, ale myslím si, že dneska se tam dostaneme. A tady, kdybych to zavíral v 10, no, tak bychom tak nějak do té zóny, tak bych to zavíral, no, to je jedno. Uh, jo, ale za mě docela dobrý tady, líbil se mi ten výběr likvidity na té 4hodinovce a na tým, no, nejvíc na té 4hodinovce, a vidíme, jak jsme se tady stahovali. A hlavně tohle na té hodinovce a na té 15 byla prostě extrémní zóna za mě. Jo, tohle byla fakt super zóna a tady jsme ji neprorazili furt tu zónu. Nic nebudu kecat, tady máme teda tuhle zónu. Už s tímto... Ještě jsem zapomněl vlastně na daily open, na daily target, ale já si myslím, že i když jsme teď vybrali daily low, teda, že máme jakoby Asia low, sakra, jsem už se blázen dneska trošku. Že máme ten daily target takhle bearish, ale zároveň, protože to byla takovýhle výběr liquidity pěkný,
Tak já si eventuálně myslím, že půjdeme zaplnit ten gap opravdu. Nebo, jo, aha, tohle jsem si tady protáhl nějakou jinou zónu. Uvidíme, jo, jestli tady budu longovat, shortovat, to se ještě uvidí podle situace. Výběr Asie, eventuálně teď výběr Asia Low a pak nahoru. Ale máme tady oběd, budou novinky, nevím teda v kolik. Máme středu ve 4, jo, a zase to je nějaký ten speak. No, ty no, jenom, že tam budou ty novinky, no. Já bych tady eventuálně koukal po tom longu, no, stejně asi furt. I když máme zase ty target, ale máme trefení této zóny, i když jsme ji prorazili. Spíš tady máme teda tuhle spodnější zónu. Mně by se líbila ta ještě tato, jo, jakoby tato, co je tady, ale ta už je bohužel dost nízko a to by jsem asi nestihl jako vzít. Máme tady změnu na 5minutovce. Mhm. Jako já bych eventuálně klidně měřil jenom sem. A ono mi to možná i vyjde. A nebo bych to trošku opravdu měřil jenom sem. Jenomže tady už je to takový, že mi to přijde, že počkat, no, jestli, že už si nás tady může odrazit, já ještě počkám, možná to dám. Přemýšlím. Jo, protože tady se může stát, že nás může odrazit tato zóna a i zároveň daily open a eventuálně tady možná i short jako z této zóny, jo, ale nevím, tam asi nedojdeme na naplnění. To mě ani nenaplnilo. Schválně, jestli se odrazíme z té zóny. Ne, neodrazil jsem se, jo, ale jako za mě tohle to byla dobrá zóna, protože já jsem chtěl mířit dál než do té zóny. A tady už jako to bylo celkem pěkný, protože jsem nad tím uvažoval, ale tady už jsme to, byl takový push nahoru, že jsem to ani nenastavoval, protože tak nějak jsem si myslel, že už to ani tam nedojde. Máme tady další den. Tak. Dobrá 4hodinová zóna sice byla tady trefená, ale je velká, takže bych to ještě bral tak jako, že tady prostě je k dispozici. Tak, tady máme teď tuhle zónu. A to jenom takhle přesunu sem. Tak. Uvidíme. Z ní bych možná koukal po longu. Jenomže tady se ani do longu nedostaneme. Budeme podle mě opravdu ten gap zaplnit. Já už jsem to teda řekl asi 4krát, ale je potřeba na to myslet na ten gap. Přemýšlím, jestli tady teďkon, když jsme se sem vrátili, tak odsaď long možná. Máme oběd, takže stejně nic teďko nemůžu. Předpokládám, že budou novinky v 2:30. Tak jsme, jo, ale jsou ty novinky, no jasně. Tak. Jo, jakoby krásná reakce. Novinky ve čtvrtek tady vyšly bearish. Jo, a za mě možná klidně jsem to... No já jsem to tady jako brát nemohl, jo, ale eventuálně do této zóny stop loss pod to low, tak by to asi eventuálně i vyšlo. No to bych musel být trošku vejš, jo, ale vyšlo to hned, ale to by, jak říkám, tady to před novinkama posadí nahoru a novinky to posadí teď dolů. Takže vidíme, že jdeme bufíkám, podíváme se ještě na pátek, máme tady v pátek v 2:30 novinky. Dneska už to vypadá, že asi nic jako brát nebudu. No, uvidíme ještě tady, co se bude dít. Výběr liquidity pod tou zónou. Já bych tady asi zkusil long, protože máme dobrý zóny, trefili jsme i tu zónu tady pod tím. Jo, tady pod tím tady jsme jako vybrali zase likviditu na 15. Máme tady 5minutovou zónu. Akorát tady nevím, jako novinky vyšly sice bearish, přemýšlím kam mířit, jo, protože vstup bych si dal teda ideálně sem. Take profit teda někam sem. Máme, no a nebo takhle, no, ale to už je zase takový, že bych to měl jako moc dlouhý.
Ale jako no, možná je to zbytečný, spíš bych mířil hele, takhle. Přesně tak. Daily Open, to si myslím, že je dobrý target, já si teda myslím, že mi to už asi ani úplně nenaplní, ale nebo jo, tak jsme tam, ale vypadá to, že jsme docela uvidíme. Novinky tady žádný ve čtvrtek už pak nebyly, ne večer. Jo, tady jenom něco, ale to už mě asi úplně nezajímá. Tak šup. Máme take profit. Za mě dobrý trade, tohle to bylo. A zase, co se mi tady líbilo, tak je to vlastně, přijde mi to, že to je úplně stejná situace, jak byla tady, nebo někde, jo, tady. Jako samozřejmě není to stejná situace, ale jakoby stejná zase myšlenka, jo. Tady jsme měli za mě dost dobrou zónu, dost dobrou 15-minutovou zónu. Co se tady stalo? Výběr liquidity. Tady si dáme výběr liquidity, jdeme na minutovou strukturu. Tady nastal minutový shift té struktury. Jo, jsem se jenom koukal. Tady nastal minutový shift té struktury. Já už jsem to teda bral někde tady, nebo jsem to protože už jakoby se mi líbilo trefení týhletý. My jsme vlastně jakoby trefili tuhletu 15, z který já jsem předpokládal včera, že jo, ten trade. Že tady by to byla pro mě ta dobrá jakoby demand zóna. Takže jsme ji trefili, tuhle jsme neprorazili, vybrali jsme krásně likviditu, čas otočení trhu, vidíme, že jsme tak nějak celkem dost vyklesali, extrémně jsme se začali stahovat, já jsem si teda myslel, že mi to už ani nenabere, takže to jsem byl překvapený, že mi to ještě nabralo a vidím, že krásně to dorazilo k tomu daily openu, já jsem to měl přesně na tuhle tu 15-minutovou zónu. Jo, přesně, která se dělala s daily openem, takže za mě tohle to bylo fajn. Jdeme do další den. Máme poslední den. A vidíme, jak extrémně dobrý target to byl, jo. Vidíme, že prostě tady jsme měli dobrou zónu, máme tady už změny struktury, že jsme eventuálně jako v downtrendu, takže my jsme si došli do té zóny a zase to spustili níž. Takže za mě top. Máme tady poslední den, novinky v půl třetí. Zase si to tady nějak si rozdělal a já už se úplně těším, až si to smažu, protože tady už zase mi přijde trošku nepřehledný. Nebo jako, tak nějak ještě jo, ale vidíme, že tady už je to zóna přes zónu a zóna přes další zónu a přes další zónu. Tak je to takový pro mě už ne úplně ideální, ale teď to nechci už mazat, protože tam máme že, ty analýzy, nebo to, abych udělal ještě tu rekapitulaci týdne. Ještě si tady podíváme, tady budeme trvat tuhle zónu. Jo, to teda není žádná jakoby extrémní zóna, možná na hodinovce, to nebude špatný. No, na hodinovce by ta zóna byla níž trošku. A myslím si, že do té zóny dojdeme. Uvidíme. Mně by se tady možná spíš líbil short, protože jako když víme, tak opravdu už máme momentum dolů. Takže, tak. No, vidíme, že jdeme tak nějak rovnou dolů, nevím, no jestli tady se mi chce riskovat long z téhle zóny. No, máme tady změnu nejspíš i na 5minutovce už. Přemýšlím, no, že bych to tady... Máme výběr Asia Low, pravděpodobnost Asia High. Za mě možnost trefit této zóny tady je jako je. Přemýšlím akorát, jestli to je takový, no. Tak máme chvilku na nabrání, já to takhle zkusím, protože ta změna už tady je i na 5minutovce. Máme teda ne tolik času. Jsme v tom. A novinky budou v těch půl. Půl a ve 4, OK. Tak.
Jsem to nějak seká tady. Vypadá na 100 plus, OK. Nevadí. Nedá se nic dělat, ale za mě jako by bylo takhle. Občas prostě ten názor trošku změním a vidíme, že možná občas se i vyplatí, jakoby když se ten trh jako vidí, tak tam ne za každou cenu něco hledat. Protože tady jsem si říkal, že bych chtěl spíš shortovat z této strany. Jakoby ale tato zóna jako takhle. Líbila se mi, měli jsme tady nějakou 4hodinovku, hodinovku, 15. Měli jsme tady změnu na 5minutovém timeframeu, takže tady bylo i potvrzení. Měli jsme tady výběr i žalou, pravděpodobnost i high. Měli jsme tady dost důvodů, proč jsme měli jít nahoru. Akorát tady jsme byli už, jak jsem říkal, vlastně na začátku dne, dost rozjetý dolů, máme tady velký momentum, takže proto já jsem chtěl spíš shortovat, ale změnil jsem názor a vidíme, co se stalo. Když se podíváme ještě na 4, tak i na 4 vlastně máme downtrend, jo, takže tady jsem šel vlastně proti všem strukturám, no už. Ale nevadí. Dávalo mi to smysl, o tom to prostě je, jdeme dál. Vidíme, že teď jsme teda krásně, nebo teď jsme se odrazili. My jsme šli teda, no, na tu jsem koukal ráno, no, že jsem si jakoby, ale ani neznačil, protože jsem čekal, že nás odrazí tohle, ale tady jsme trefili tuhletu zónu. Máme čas otočení trhu. Já přemýšlím, že bych to tady možná, no, ještě počkáme chviličku. Možná bych to tady možná i vzal, ale máme tady i změnu na 5minutovce. Máme tady dost likvidity, takže já si myslím, že pro tu likviditu bychom dojít mohli. Vstup na tu zónu, no má 100 plus na tu zónu a tady jako takhle 1:3, no. Přemýšlím. Musím si dát trošku větší to. No, jako nevím, no. Zóny dobrý, výběr likvidity pod touhletou zónou, trefení téhletý zóny. Já to tady asi nejspíš i zkusím. Asi jo. Hodinovka tam bude tady je nová 15, vidím, že je celkem velký push nahoru. Market structure shift. Jo, výběr té likvidity, já to takhle zkusím. Jsme v tom a tady koukám, co je tady? Tady ne nic, tady jenom nějaký, koukám večer něco tady. V pátek v půl toho takhle. Přemýšlím, target, jestli mám správně. Jako ta likvidita je až tady nahoře. Přemýšlím, když je pátek, jestli nebyt trošku víc při zemi a nedat to třeba takhle 1:2 a být spokojený vlastně s tím, co mám. Možná i jo, jako je pátek, nemusím tady asi za každou cenu mířit až tak vysoko. Musíme hlídat čas. Jasně, kdybych to dal 1:2, tak to bez tak už vyjde. Klasika. No, tady už jakoby dám break even a uvidíme, kde skončíme. Ideálně, kdybychom šli nějak nahoru, anebo do break evenu, ať neskončíme někde kvůli cestě úplně zbytečně někde, no. A tak aspoň stop loss tady už. Neboli ten break even, no. Tím, že tady to půjde. No, ježiši. 1:1, nebo ani ne, 1:0,7, no. Tak co máš dělat tady? Škoda, nebo tak jako profit je profit, to neříkám, ale no, prostě nemám rád, když se to takhle, že to jako by už je skoro v profitu a pak se to sesype a já to musím zavírat, protože mám, že pravidla, tak to je v pohodě, ale se to vždycky sesype, když, když to musím zavírat. Jo, a tady opravdu se možná měl, jsem si říkal, no, že budu to, ale tady jsme měli nějakou zónu, očekával jsem to trefení, já jsem teda původně čekal, že půjdeme až sem, což já si furt myslím. Ale jak říkám, byl pátek, možná jsem to tady v pátek mohl dát 1:2 a vidíme, že se mi to krásně došlo, ale to je jedno. Ten týden se mi dost povedl, takže já jsem spokojený. Jdeme dál. Vidíme, že nakonec jsme v noci ještě tady, je možné, že tady ty zprávy to trošku zapříčinili, zapříčinili. Jo,
otevření extrémně bearish, ale pak vykoupení a take profit. No. Jsme jakoby tady, nebo ten target, jsem vlastně tady spíš myslel tu likviditu. Aniže my jsme tam došli, akorát jsme nejdřív šli vybrat ještě tu nižší likviditu a až pak jsme tam došli. Takže jdeme si udělat rekapitulaci. Ještě si tady zobrazíme všechny ty trady. Všechny, ano. Tak, pondělí, tak. Máme tady pondělní trade. Když se podíváme, výběr asijský likvidity, trefení tady té hodinové demand zóny, trefení této 15-minutové demand zóny, pravděpodobnost Asia low, teda Asia high. A když se podíváme, tak tady už jsme změnili strukturu. Jo, tady už bylo BOS, tím pádem strong low bylo tady. Tady se potom stalo zase BOS, strong low, no, možná tady počkat. Tak tady se to, no když by to bylo správně takhle, tak se to vlastně neto, ale vlastně, no možná tady ani nebylo, počkat. Jestli to tady natáhnu, protože možná tady nebylo ani to BOS, ne, OK. Tak to bylo správně, jo, takže já jsem si jako nebyl teď, jsem to špatně, tu strukturu. Tady máme tady ještě jednou BOS, strong low. Tady ne, tady nebyl návrat 3820, takže tady máme potom weak high. To znamená, že tady jsme to potom ještě prorazili, ale tady furt jsme měli, v této zóně jsme měli to strong low. Takže tohle bylo fajn za mě. Ale nejvíce mi líbil, když se tady všechno smažu zpátky, nejvíce mi tady líbil výběr liquidity, stažení svíčky, změna na menším timeframeu, návrat, take profit, původně jsem mířil Asia high, ale tady jsme měli hodinovku, takže jsem mířil jenom do té hodinovky. Tak, tady možná něco na časotočení trhu, ale to nebylo pro mě. Tady jsem dostal v úterý stop loss, s tím, že za mě ale to byl dobrý trade. Měli jsme tady zase, když se podíváme, tady byla nějaká 15-minutová zóna, výběr likvidity pod tou zónou, push nahoru, změna na 5-minutovém timeframeu, návrat, očekával jsem push nahoru, měli jsme tady ještě ten výběr Asia low, pravděpodobnost Asia high, zase spoustu levelů. Tady jsme měli čas otočení trhu, my jsme neprorazili tuhletu zónu, my jsme vybrali likviditu, zase jsme tady měli změnu na menším timeframeu, návrat a tentokrát to byl take profit, mířil jsem tady na tuhletu zónu, na tu likviditu. Zároveň tady byl čas otočení trhu, to znamená, že jsem očekával, že ten trh se tady bude moct otáčet a půjdeme nahoru směrem k daily openu a ten daily open byl tady a furt jsme tady měli ten gap, jo, který já jsem očekával, že trefíme. Tady byl gap. Já ho teda nemám teď barevně, to je jedno, ale tady je prostě gap, schválně, jestli ještě jsme ho asi netrefili, ne? Ale prostě ho zaplníme dřív nebo později. Tak, tady přemýšlím, no, short tady úplně asi nešel, tady jsem koukal po longu, zas tady mě to už teda nenabralo, protože jsem se tady tak jako vzpamatoval, dejme tomu, celkem pozdě, jo, prostě jsem to pozdě zadal, takže tady to bylo nenabrání, což jsem i tak nějak už očekával. Tady zase, no, nevím, možná tady nějaký mini long, ale to byl, no tady jsem vlastně na ten long vlastně koukal z této dobré zóny. Zároveň to byl nejspíš i golden paket tohohle celého pohybu. Tady možná nějaká 382, to je teď jedno. Měli jsme tady další trade a tohle to byl zase za mě dost pěkný trade. Měli jsme tady tuhletu vlastně velkou, když si podíváme, tak tady byla celá nějaká velká zóna. Měli jsme tady dobrou 15-minutovou zónu. Pod náma byla ještě tato zóna, 15-minutová, kterou my jsme likviditu jsme vybrali tady. Byl čas otočení trhu, push nahoru, změna na minutovém timeframeu, možná na 500, to si teď nejsem jistý, návrat, push nahoru, kam jsem mířil, vidím, že ten můj target byl jako fakt dobrý za mě. Měli jsme tady tu 15-minutovou zónu a zároveň tady byl daily open. Jo, takže dost silný level pro možný otočení. Další super trade. Tady jsem měl vlastně v pátek stop loss, kde za mě tohle to byl ale taky dobrý trade. Měli jsme tady výběr asijský likvidity zase, trefení tady té 15-minutové zóny,
4hodinové velké zóny, kterou jsme tady trefovali. Měli jsme tady změnu na 5minutovém timeframeu, jako návrat, push nahoru jsem očekával, bohužel to se nestalo, takže tady stop loss. A tady zase trefení, tady týhletý 4hodinové zóny pod tím. Na větším timeframeu by to byl jenom výběr liquidity, který se stáhnul, to teda stahuje, když se podíváme na 4hodinovku. Čekáte, si to tady takhle smažeme a teď se podíváme. Vidíme tady krásný věk, jo, to znamená jenom výběr liquidity na větším timeframeu. Samozřejmě na menším to je jako nějaký otestování zóny, nějaká struktura tady zase, ale je důležité dávat si dohromady ten vyšší kontext toho trhu. Jo, tady zase nějaká změna, návrat, push nahoru. Já jsem původně mířil sem, ale pak jsem si říkal, že je pátek, takže budu mířit jenom sem. A vidíme, že nakonec jsme došli jenom 1:2. Já jsem měl 1:2,38 nebo tak nějak. Tady jsem to zavírал trošku v lehkém profitu, $700. Tady jsem si eventuálně smazal tuhletu ztrátu. Takže to by bylo pro tento týden vše, to si smažeme a vidíme se zase u dalšího backtestu. Ahoj.